já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na dvě bitvy s britským desítkovým metkem EV4202, neboli hashfávem, ale bez hashovýho děla. Hrál jsem tam to hitový dílo, který, musím teda pravdu říct, není vůbec špatný. Podíváme se na bitvu, po které jsem tu hru málem odinstaloval, a to doslova, a podíváme se na velmi zajímavého kolobana, kterýho jsem vyhrál v poslední vteřině. Podlně se usaďte, jdeme na to. Toto video přináší AppGallery. Z AppGallery jsme si pro vás připravili výhodnou zářijovou akci. Až do 30. září si můžete vyzvednout kupon s 28% slevou na nákup ve hrách. Kupon si vyzvednete snadno. Rozkliknete si odkaz kampaně a kliknete na tlačítko Claim. Pak jenom stačí kupon použít při platbě v obchodě, stejně tak jako Huawei Points. K tomu navíc 10% z utracené částky se vám vrátí zpět v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point má hodnotu 1:1 vaší lokální měny. Připojte se na AppGallery Discord, odkaz v popisku, kde vám kolega Nacho případně zodpoví všechny dotazy. A aby toho nebylo málo, připojení na Discord získáte slevu 3 eura při nákupu za alespoň 4 eura. Nepropásněte tuhle akci a jděte si užít slevy. Šercek. Já nesvítím. Good. To z tebe škušně proxy spotne. Dotry jsem nesvítil. To asi nechci přestřelovat s Haldon s TBčkem úplně. Nevidím. Ten keb hodně rychle rozmyslel, týpek. Tady mě pojebali kalibrovky. Bych stihl mít adro tu ránu. A to je STBčko. No má opravy, že? Chceš vidět? Pořád chceš vidět. Co opravil? Dela. Takže 1:4, jo, okej, okay, let's go. No, začínám se potit. Let's go. Uhrát nějaký klač nesmyslný po dlouhý době. Mám ještě docela čas. Okej. Okay.
na kepu. Nemáš na mě odměr, nemáš na mě odměr. Jsem tak kepnul. Pávo se vysral na kep, okej. Prdele! To dělat trolí, kámo. Kdo vystřel? Tří, co vystřelo? Mně dochází čas. You gotta be fucking kidding me. Hej, já mám tolik neproměněných ran, až mi z toho zla. No, tohle už nevyhraju. Ještě nějaký damage aspoň, co? Škoda. All in pro jednu ránu. Pavle, díky za novýho, děkuji moc. Díky za support. Pá. What up, Synth? How you doing, man? Enemy armor is hit. Ryb HPčka. Bude těžká hra. Jsem chtěl přebít zpátky na to APčko, když dostal tu ránu a viděl jsem ikonku vložky. What about me? I just threw a 9k game on Castilla. Besides that, I'm pretty fine, to be honest. We've damaged them.
Camp still. Yep. Rewind the stream if you wanna see that. I made couple of wrong decisions, couple of wrong positional decisions. Could have been probably one of the best games ever I've ever played if I won that. But I didn't. A já s tím filozofii, že pokud dýchám, doufám, že z tady té bitvy ještě něco bude. Imo. Ještě na dekepě ještě čas. Spot, já nevím, jestli mě spotnou ty hvene. Nesvítím. Enemy armor is hit. Podle mě mě píkne ten joch teďka. Dělat dobře. Nebude marnej. Jeden bounce. On vystřelil, ten joch. Yeah.